interpretovat období od jedněch druhých, od léta 1990 do léta 1992, jako přechod od aristokracie k demokracii. Já myslím, že to je docela zajímavá téze. O tom byl spor občanské fórum a vůbec všechna ta debata, ale nikdy jsem to takhle přesně nezařadil si do té doby mezi těmi dvěma volbami, když fakticky něčemu takovému právě v této chvíli docházelo. Takže děkuji pěkně. Petr Hájek. Dobrý večer, dámy a pánové. Já si myslím, že polistopadová éra nekončí. Je to právě naopak. Intenzivně pokračuje v původním směru. Ukončit by mohl jen nějaký další státní převrat. K tomu zatím došlo jen z části, když jsme v roce 2004 přistoupili k Evropské unii a ztratili tak suverenitu. Protože však i to je nutno pokládat za součást, a dokonce nejvýznamnější, po převratové cesty naší země, lze konstatovat, prožíváme jen další periodu období, které domněle začalo před 25 lety na Národní třídě v Praze. Domněle proto, že o žádnou sametovou revoluci nešlo. Dokonce ani o tolik citovaný pád komunismu. Pokud s odstupem čtvrt století hodnotíme začátek této epochy střízlivě, pak je zjevné něco jiného. Došlo ke zbourání bipolarity a k úspěšnému pokusu o konvergenci obou protikladných systémů. Sovětského komunismu a západního kapitalismu. Obě slova patří do uvozovek. Sovětský systém nebyl žádným komunismem, ale totalitním státním kapitalismem. A na západě, zvláště v západní Evropě, už dávno nebyl klasický kapitalismus, ale takzvané sociálně tržní schéma politického systému s mizejícími prvky kapitalismu. Konvergence obou systémů však neproběhla tak, jak o ní snil svého času Březinský, ale paradoxně. Sovětský model se prolnul se západním v podobě, která si s obou zdánlivě protikladných koncepcí vzala to horší. V bývalých sovětských satelitech se projevila například bezhlavou konzumností, zatímco Západ úspěšně erodoval demokracii a občanské svobody. Tento proces dosáhl zcela unikátních podob v projektu evropské integrace v Evropské unii, Eurosojuze, jak mu správně říkají v Rusku. Promítl se i do jazyka, kterému západe Evropané nerozumějí, ale my starší ano. Třeba taková slova jako komise, komisaři, jsou nikoli náhodou jako vystřížené z bolševického slovníku. To ovšem neznamená, že konvergence nám nepřinesla řadu výhodných věcí. Určitě, zvláště v prvních letech po převratu, jsme žili v nepochybně svobodnějších poměrech než předtím. Vznikl systém politických stran, které zprvu zcela opanovaly veřejný prostor, zmizela cenzura médií, otevřela se příležitost pro individuální aktivity a podnikání, otevřel se také svět pro volnější cestování a tak dále a tak dále. Koncepce pražského jara z roku 1968, takzvaného socialismu s lidskou tváří, kterou pod sofistikovanějším nátěrem chtěl prosadit Václav Havel a jeho druzi, převážně bývalí komunisté, kteří po sovětské invazi byli odstaveni od moci, se zdála být dlouho zcela pohřbená. Avšak vyprovozena dveřmi prostřednictvím svobodných voleb se k nám nejpozději po vstupu do EU navrátila evropským oknem. Podstatnou roli v tom sehrála média.
Z pochopitelných důvodů se dodnes nikde nemluví a nepíše o jejich fascinující divoké privatizaci. Během ní byla hned v prvních měsících po převratu převážná část tištěných médií revolučně ukradena redakčními kolektivy. Nejenže pak titíž novináři stáli v prvních řadách kritiků všech typů regulární privatizace státního majetku. Především však neuvěřitelně zbohatli, když v zápětí do svých akciovek vpustili zahraniční vlastníky, tehdy hlavně německé. Novináři, stejně jako intelektuálové a umělci, jsou z definice převážně levicoví. Jsou přesvědčeni, že patří mezi vyvolené, kteří lépe než volení politici vědí, kam se má společnost ubírat. Mají své vize, za něž ovšem nenesou žádnou odpovědnost. A mají především nástroje, jak tyto vize šířit a prosazovat ve veřejném prostoru. Navíc dramatický rozvoj elektronických technologií jim dal postupně větší a větší moc. Tato fronta se nutně musela ve svých přirozených zájmech potkat s konstrukcí, jejímž hlavním a nejviditelnějším představitelem se stal Václav Havel. Konstrukcí moci elit, které se sice na oko explicitní politiky štídí, nepřímo ji však zásadním způsobem ovlivňují a nakonec vlastní a vytváří. Tyto dvě síly, endogenní a exogenní, se nakonec ukázaly jako rozhodující při destrukci standardního demokratického politického systému, jenž zpočátku v popřevratovém Československu, respektive České republice, dominoval. Vnitřní havlistická opozice, která skrze mediokracii zcela ovládla manipulaci s veřejným míněním, a vnější konvergenční tlak přicházející z Evropské unie. K této ofenzivě protidemokratických elit se po 11. září 2001 přidala síla třetí. Dramatické omezování občanských svobod dostalo své ideové zdůvodnění v nebezpečí tzv. Mezinárodního terorismu. Vojenské intervence západu v různých částech světa začaly permanentně zvyšovat mezinárodní napětí a zpětně působily dovnitř jednotlivých zemí. To ještě více prohloubilo dynamiku integračních tendencí, zvláště v Evropě. Nový světový řád, jak o něm poprvé veřejně promluvili Gorbačov s Bushem starším, se začal stávat realitou a dostávat stále jasnější obrysy. Absence politiky, kterou tento proces nutně provází, nebo je dokonce jeho podmínkou, nahradila nová ideologie tzv. Hnutí, nejlépe za cokoliv. Organizace, jejichž nikým nevolení aktivisté, podporovaní astronomickými částkami z veřejných i soukromých zdrojů, bojují pod hlavičkou ideologie lidských práv za pokrok, se postupně staly hlavním zdrojem politické moci. Jednak vytvářejí obrovský prostor pro biznis přisátý na veřejné financování nových průmyslových odvětví, nejviditelněji je možná ekologická hnutí. Současně destruují a stavějí na hlavu veškeré dosavadní mravní, morální a duchovní hodnoty, na nichž západní civilizace vznikla a po staletí existovala. Výsledkem je série hlubokých krizí, jimiž současný západní svět a my v něm prochází. To všechno jsme samozřejmě v dobách Palachova týdne a dalších pražských demonstrací vrcholících tu závěrečnou mezi Albertovem a Národní třídou nemohli tušit. A pokud mohli, pak odpovědně tvrdím, že většinově netušili. Nevěděli jsme, že jsme jen křoví pro výrobu revoluce, jejíž potencialitu kontrolují ti, kdo dominový pád satelitů sovětského bloku a nakonec i samotného sovětského impéria připravili. Jen naprostý slepec či ignorant si může ještě dnes doopravdy myslet, že šlo o spontánní proces.
Ale také jen naprostý blázen si opak dnes dovolí veřejně říci. Dostane totiž okamžitě nálepku konspiračního teoretika, tedy člověka nevážného. Hlubce, jenž navzdory tolikerému pokroku, umanutě zpátečnicky trvá na tom, že dvě a dvě jsou čtyři. Který po 25 letech tak báječné svobody tvrdí, že cenzuru nahradila mnohem účinnější autocenzura a diktát politické korektnosti, tedy veřejně oceňovaná ctnost pokrytectví. Že demokracii nahradila mediokracie, ideu a praxi občanských svobod, ideologie a teorie lidských práv, politiku antipolitika, strukturované politické strany, marketingově řízená hnutí. Že ve skutečnosti jen jeden sovětský model nahradil druhý, daleko horší, protože nepřiznaný, se stejnou světovládnou totalitární ambicí a mnohem většími šancemi ji prosadit. Ale nejen to. Takový blázen má především za to, že toto vše bylo již obsaženo v zárodečném stádiu, ve vlastní konstrukci sametové revoluce. A že proti této domnělé revoluci je možné a nutné bojovat skutečnou kontrarevoluci. Bez národních tříd a manipulací. Silou lidské přirozenosti, která má příčinu a absolutního spojence v nezničitelné transcendenci svého původu i cíle. Někteří blázni si prostě myslí, že dosud to byla na nejvýš overtura a že polistopadová éra teprve začíná. Listopadové demonstrace mají širokou plejádu názorů a pohledu. Petr Hájek ví, že jasně budu polemizovat o té spontánnosti, nespontánnosti toho vývoje, ale nebudu polemizovat teď. Já bych chtěl zmínit dvě věci. Já myslím, že je velmi dobře, že připomněl ten Petr Hájek, že připomněl ten radikální zvrat našich životů, který nastal tím 11. zářím 2001. Ten je fundamentální a já tady slyším všeobecnou radost z toho, že žijeme ve světě bez hranic. Já musím říci, že dnes při mém letu z Bruselu a předčírem raním a předčírem při mém letu z Londýna po mně ani v jednom případě po mně nikdo nechtěl vidět pas. Ani jedno. Ani v Bruselu dnes ráno, ani v Londýně v úterý ráno. Nicméně jsem strávil mnoho minut bojem se soudruhy, kontrolory, bezpečnostními rámy, kontrolováním opakované, co to nepřetržitě zní ve mně, což je moje kyčel a tak dále. Debata o tom, jestli mohu nebo nemohu mít pěnu na holení a tak dále a tak dále. Otvírání kufru a podobně. Radost pro mě teda z toho najednou žití bez hranic je nekonečným způsobem zúžena a snížena a já myslím, že je potřeba, abychom si tohle říkali naprosto jasně a naprosto vážně. Opakovaně si na těch letištích říkám, že to nemám zapotřebí, abych v té Anglii prožil těch 24 hodin a nemluvím o prožití 24 hodin v Bruselu, to už je úplně mimo diskuzi. Ale myslím, že k debatě by byla ta výchozí teze Petra Hájka, které já rozumím. Jeho teze, která je jakoby v protikladu s tím názvem toho našeho semináře, já tomu rozumím, on říká, že polistopadová éra pokračuje v původním směru a on za ten původní směr považuje ten jeden směr deklarovaný. Je to možné takhle uvažovat, ale možná je také říkat jinak, že jsme s tímto údajně původním směrem nebo za původní
prohlašující se jsme svedli přeci nepřetržitý zásadní soubor v celé řadě chvil, který jsme, zdá se, na počátku vyhrávali, až jsme ho teď definitivně prohráli. Takže to je, myslím, pro ty, kteří přesně se v téhleté terminologii neorientují, já myslím, důležité doříct, co znamená v původním směru. A co znamená původní směr, nebyla svoboda. Původní směr bylo, jak tady někdo mluvil o aristokratičnosti, elitářství a tak dále, nebo společnosti občanské a tak dále. Takže v tomto smyslu jsme určitě prohráli. Děkuji. Michal Semín.